všem za zpívání a chtěl bych ještě poprosit pana fráře o krátké slovo. Já nejsem moc briefingový typ, tak nevím, jestli to řeknu krátce, ale když anděl navštívil Marii, tak ona se ulekla. Když se rozzářila obloha nad Betlémem, pastýři se ulekli a ten ulek byl pozitivní, nebyl to strach. Nás už jednak něco nepřekvapí, my jsme na mnoho věcí zvyklí, většinou se ulekneme, když se stane nějaké neštěstí, tak se potom ulekneme. Tak já jsem se dneska třikrát ulekl v tom pozitivním slova smyslu. Poprvé, když jsem vstoupil vzadu do kostela, viděl jsem ten plný kostel, pak jsem se ulekl a žasnul nad tou krásou toho zpěvu, nad to krásné dílo, které tady máte. A do třetice je pro mě taky opravdu ulek ta souvislost názvu Archlebu s Betlémem, protože ještě tam je to, možná úplně malinko, že tam je to archa chleba, že dům chleba, takže archa je schrána. A Panna Maria je nazývána jako novou schránou, která vlastně nese ten největší poklad